Přeji ti příjemné podívání na náš další vlog, kde už jsem v koupelně a vidíš něco z mojí ranní rutiny. Co jsme v Čechách, tak se snažíme pravidelně opravdu opečovat pleť, jak ráno, tak večer. Mám pár nakoupených produktů, který jsem ti ukázala vlastně v předešlém vlogu, když tak ti ho nalinkuju tady anebo do popisku. Zjednodušeně snažím se teď pleť opravdu pravidelně hydratovat, protože jsem extrémním teplotám vystavena celoročně, tak si ta čtyřicítka už žádá fakt nějakou péči. No a potom už přicházíme vlastně k úkolům běžného dne. No, tak teď už to svítí správně. Tak já jdu připravit sušák a vyndáme to. Ano? Miláši kulky, máte rádi piráty? To je ráda, že na piráty musí být člověk upadný. Překážka, dojít na konec, vezmi toaleťák. Tam na tyčku. Tak a jdeš zpátky. Po druhé straně krabice otočit. Takhle musíš řídit tou koloběžkou. Tak. A seš cíli. Opět vítáme u novýho vlogu. Já mám vodníkový to tričko. Má vodníkový tričko, zelený. My jsme se vrátili o víkendu. Počkej, já jsem to spletla. Mám zelený tričko. Má zelený tričko, jako vodník. Ten je taky zelený. My jsme se už o víkendu vrátili z dovolený. Zelený je vodník. Ano. Víč. Ano. Ale já jsem ne. To jste viděli v předešlém vlogu. Dneska máme teda pondělí. Teď ráno trávíme doma, ale na poledne máme objednaný koně. Jdeme na nový. Zuzanka teda se nám odstěhovala, takže jedeme na nový. Budu zkoušet tento týden s Melonkou. Na nový nebudu se stěhovat. Ne. Budeme zkoušet. Nebudu stěhovat. Nevím, Melonko, můžu to domluvit? Jo. My tento týden budeme zkoušet dvoje nový koně a rozhodneme se, jo, co bude pro Meloni to nejlepší. A pokud se jí bude líbit u dvou paních, tak prostě to budeme střídat. Maggie, tohle je. A tohle je, co to je? Já nevím, co jméno. Unicorn. Už bolí ruka, Melonko, můžu to doříct. Obě dvě místa jsou poblíž tady nás, takže jedno je teda trošku blíž, jedno o trošku dál, ale není to velké jako rozdíl. Počítíš na mne plínu. Ale jedna paní má i poníky a druhá má jenom velkýho koně, nebo velký koně, nevím, jestli jich mám víc. Každopádně obojí vyzkoušíme, uvidíme. No jinak, jak říkám, dopoledne teď jsme trávili doma, dávala jsem prát, tak jsem se jako trošku tady zmátořila.
Umyli jsme koupelnu, záchod. Melonka tady jezdila na koloběžce. Viď? Okolo. Okolo. Dělali jsme tady chvíli křížovky. A. Vystřihovali. A. Ale nemáme lepidlo. Závoru hrála si. Já doufám, pevně doufám, i když se to teď občas i nestane, že mi po koních usne, protože bych potřebovala zase trošku hnout s věcma, co mám holky, tréninky. Potom teda odpoledne pojedeme k našim, už to máme zase mistinku, po dovolený jsme jí tam nechali na zahrádce, takže vyvenčitý, zabavit za dědou se podívat, dneska to asi na koupání úplně není, ale o víkendu byly teda extrémní horka, 36 stupňů, takže to jsme byli naloženi i v bazénu. No a uvidíme, co nám ten den přinese, jestli tohleto nechám jenom na jeden den, nebo jestli to klasicky prodloužím na celý týden, což možná ano, protože bych teda chtěla vám tady ukázat oboje ty koně. Ten má pořádný kopyto, viď? Ne jako ten tvůj poníček. Takový toho mini, jak mají, jo, s těma dělají zase drezury, jakoby, že je voděj přes překážky. My jsme to viděli někde na nějakém zámku, když jsme byli. Že to tam... Na Kačině možná. No. Tak dneska prvně sedílko a koníka Olafa. Tam, no máš. Devátý večer už. Nám to odpoledne uteklo, protože Melanie po prvním tréninku u vlastně nových koní 3 hodiny odpadla. Já jsem ji musela v 5 hodin zbudit, aby jsme jeli ještě na zahrádku za baby, za dědou, projít mistinku, protože jsem se bála, že bude spát fakt až do večera a že pak tady celou noc s ní budu... Nevím, co dělat. Tím pádem já už jsem pak odpoledne vůbec netočila, no a přijeli jsme teď pozdě. Teď už je po večeři, odpočívá. Ona víceméně hodně odpočívá po té lekci, protože lekce byla velmi intenzivní, ale obou se nám líbila. Mně se hrozně líbila, že paní opravdu věděla, co dělá. Naprosto jsme si sedli na první dobrou. A Melonce se líbilo, že to nebylo jenom tak jako vodění koně, ale že se dozvěděla nové věci. Poprvé vlastně jezdila vyloženě v sedle, měla třmeny, učila se vysedávat, začala se učit, jak pravá, levá strana. Opravdu jsme přijeli vyřízený a měla to vlastně i v jiných hodinách, protože my jsme chodili hodně dopoledne. Sem budeme chodit přes poledne, tak jako přes oběd. Důležitý je, že jsme teda našli koníky, že máme náhradu a že po celou dobu, co tady ještě budeme, tak budeme moc chodit. V pátek jedeme ještě vyzkoušet jednu paní. Úplně jsem jí nezrušila, i když jsem jí dala už na vědomí, že... Natáčím! Protože chci říct, jak jsi se měla na koníčkách. Máš koníčka? Já pojedem. Dobré ráno, tak my už se vozíme dneska tady se strejdou na chatě. Je asi 9:00, vyrazili jsme a pak popojedeme do lesu a do Kerska si dát něco dobrého. No, Melonka chtěla hned povozit, viď? Dobrý to je? I s koníkem? Koník. Dneska od rána chtěla jít jezdit a nemohla jsem jí vysvětlit, že má jízdy až zítra. Já jsem čekala, že bude DJ bou bolet nohy, že bude unavená, jak vysedávala včera na sedle.
A pořád, že chce na koně, tak jsem na jednu stranu strašně ráda, že to mělo takovýhle úspěch. Dneska se teda už zatáhlo, sluníčko moc není, takže jsem nám dala dlouhý rukáv. Mám být asi jenom kolem 18-19 stupňů dneska. Tak na ryby dobrý, to bude mi strejda dobrý. Nám chybí teda trošku to sluníčko, veď Meli? A ještě se pak budeme podívat na koníky tady. Jo. Tak jo. To je na lodě, viď? No. Kouká to, no. Tady už vidíš záběry z dalšího dne, kdy jsme navštívili jedny z dostihových závodů z memoriálu v Lysé nad Labem. Pro Melanie to byla premiéra, ona vždycky, když jela se mnou na závody, tak většinou na parkourový, ale tahle ta dostihová dráha, to byla pro ní opravdu nová věc, takže vyzkoušela nebo poprvé si poslechla, jak zní dupot stáda koní. Ty máš tam píšek. Dobrý den. Další jsem si koupila takový dva hrníčky krásný.
nebo skleničky, spíš na kapučíno, ale ty jsem si nechala včera ještě u mamky, protože jsem měla hodně tašek a nechtěla jsem je rozbít, tak ty si vyzvednu dneska, tak vám je pak tady doukážu. A teď tam máme ještě co melon, co jsme koupili ještě? Lžičky do zásoby za 60 korun, úplně klasika, obyčejní. Dvě osušky jsem přikoupila po koupání. Taky z minulého roku z Pepkoholu, když tak vám tady dám do popisku, kupovala jsem takový šedivý s růžovým. Tak teď jsem koupila sadu těchto béžových. Jedna stála 180 korun a líbilo se mi, že fakt jsou takový silný a myslím si, že to je i 100% bavlna, ano. Já třeba žopany vůbec, takže se ráda zachumlám spíš takhle do osušky, takže to máme osušky, to tady mám na vybrání. Pak, co melonka? Melonka si koupila svetřík, vybrala jsem jí tady ten, na 5-6 let už, protože teď ho nosit nebude, vemem si ho sebou na Anquilu. Takhle růžovej a schválně jsem chtěla na zapínání, protože my tenhle ten svetřík vždycky využíváme. Když pak třeba má ze školku nějaký vystoupení, nebo když v neděli s taťkou jdem do kostela, tak po cestě je strašný vedro, takže máme jenom šatičky, ale v kostele ten program třeba trvá 3 hodiny. Kostely jsou větratelný, klimatizovaný, tak pak už se do vás dá i chladno, protože oni ty klimatizace tam mají docela dost posilený. Takže tyhle ty svetříčky na zapínání já využívám vždycky dát na šaty. Ten stál teda 150 korun. A tady ty podprsenky na cvičení. Jedna stála 180 korun. Už je mám vyzkoušený. Ty fialový už jsem několikrát cvičila. Určitě jste viděli i na Instagramu na videích. Zase vám sem dám odkaz na Instagram. Dobře mi drží prsa. Líbí se mi, že z toho ty vložky nelezou, že jsou tam prostě fakt jakoby takhle zakončený, všitý, celoplošně. Koupila jsem si teda obě dostupné barvy, bílou i fialovou a jsou teď na léto fakt super. A to bylo v rychlosti všechno. Dobíráme totiž pračka, takže potřebuju košík napravo, takže to jdu teď zaklidit. A na vás se budu těšit zase příští neděli. Ahoj!